Takže čau lidi, dneska to bude Toka Boka a bude to Toka Boka převlíkání, takže můžeme se rovnou vrhnout na to. Takže už to tady máme. Máme různý skiny. Ten se mi zřejmě líbí nejvíc. A jdeme si udělat skin. Takže půjde to po 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počkat, 1, 2, 7, 8, 9, 10. Dobře. Tak tak teď si vyberu oči. Teda radši vlasy. Tak jo. Dělám to třeba... Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9, 10. OK. Tak barva vlasů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK. Tak to si můžu... Jo, vlastně. Říkám, to je docela hnusný, to se mi vůbec nelíbí. Tak teďka uděláme oči. Tak. Další bude... Třeba kam se zajedu, třeba sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak mi padlo tohle. Super. Tak obočí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kámo, zrovna tohle. Tak barva obočí. 1, 2, 3, OK, počkejte lidi. Takže lidi, barva obočí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK. Asi tohle. Tak, dobře, další bude pusa. Tak jo, to dáme třeba na tuhle lajnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, nos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Barva nosu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, tak to dám třeba sem. Tak. Pusu už máme. Tak to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, to je jenom pihana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme tohle. Tak to dám, aby to nešlo moc vidět, protože to je vážně hnusný. Tak, super. Teďka uděláme tváře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže nám padlo tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, zatím nám udělalo tohle. Tak, další bude, tak jo, oblečení. Tak dobře, dáme třeba, já nevím, třeba tohle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK. To je docela v pohodě. OK, teďka udělám čelenku. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, máme tohle. Brýle. Sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme tohle. Vzniklo nám tohle a... OK? To se mi vážně nelíbí. A teďka vám to stopnu a ukážu, jak bych to udělala já. Takže asi nějak takhle bych udělala svoji postavičku. Jako neříkejte mi, že tohle není hezčí než tamto. Jako... Jo, pokud chcete něco podobného, jakože něco takhle krátkého,
nebo jakože nějaká ukázka nějakého domu, napište do komentářů a já vám ráda vyhovím. Takže pište do komentářů a protože protože skoro žádný komentáře nemám, ale můžete se kouknout na moje předchozí video, tak tam je, co všechno mám koupenýho, takže se můžete v tom videu kouknout, co byste chtěli vidět. Tak jo, lidi, a čau. A nezapomeňte odběr.